Česká národní banka říká, že ceny nemovitostí by mohly klesnout o 11,9% příští rok. Kdy přesně svoje dno si Česká národní banka dovoluje odhadovat, že nemovitosti by mohly klesnout na svoje nějaké pomyslné dno v půlce příštího roku, takže polovina roku 2023. My však víme, že podobné prognózy jsou pouze prognózy, jsou to pouze modely, ale investor by neměl se snažit za každou cenu prostě předpovídat, kdy bude pád cen, že bude čekat třeba půl roku, tři čtvrtě roku, rok, než ceny budou nejníž, a potom se snažit předpovídat, kdy ceny budou nejvýš a tu nemovitost třeba potom prodal. Tohle vidím spíš jako gamble, tohle není dlouhodobý investor, ale ten, kdo prostě spekuluje, chce levně koupit, draze prodat, to chceme všichni, ale prostě časovat trh není dobrá dlouhodobá strategie.